Šílené zprávy jsou tu Český influenceři Datel a Honzi Michálek čelí obrovské kritice fanoušků. Dva čeští influenceři, Marek Valášek, známý jako Datel, a Honza Michálek, přivedli naše obrazovky na sociálních sítích k životu pomocí svých odvážných rozhodnutí změnit svůj úsměv. Marek Valášek, známý pod přezdívkou Datel, a Honza Michálek, dvě jména, která se stala synonymem pro revoluci v zubní péči. Tyto dvě osobnosti českého internetu se staly tvářemi kontroverzního trendu úsměvu na delfína, který ovládl sociální sítě po celém světě. Začněme s Markem Valáškem, a.k.a. Datelem. S více než milionem sledujících na sociální síti TikTok, Datel se stal nezaměnitelnou postavou českého influencerství. Jeho smělý krok obrousit své přirozené zuby a nahradit je zářivými bílými korunkami vyvolal bouři na sociálních sítích. Datel se netají svým nadšením pro svůj nový úsměv a sdílí svůj příběh se svými fanoušky. Na druhé straně máme Honzu Michalka, mladého tiktokera s desítkami tisíc sledujících. Jeho cesta k dokonalému úsměvu byla